Ach jo, jsou věci. Ty vole. No. Tohle video bude relativně krátký. A natáčím ho tak, protože jsem se chtěl projet, tak chtěl jsem vidět, jak to jako tady vypadá, ale koukám, že tady ten sníh furt ještě drží. Nebo jako je roztátej, ale furt tady je. A taky protože jsem vám jsem chtěl hodit asi 8 sekund z toho, co se mi natočilo. Z toho mělo být samostatný video, jak jsem jezdil na bobech za čtyřkolkou prostě. Mělo z toho víc samostatný video, a jak jsem jezdil na čtyřkolce prostě na sněhu, drifty, jo a tak. Ale z toho všeho se mi natočilo jenom těch 8 sekund asi, nebo kolik to bylo, co vám sem dám, jo. Takže vám to sem dám teď, ať to vidíte a jo. Nepotušil tohle. Čekal jsem jako, že budu spíš odbána, ale že budu takhle mokrej. To jsem teda nečekal. A nejhorší na tom je, že mi to padá za ty zasraný sněhule. A studí mě to na nohy, takže budu mít mokrý nohy. Ale aspoň už to jede, ty vole. Vešte se. Ty vole. Pozor. Shit. Ty vole. Normálně let. Ještě drží. Je, to jsou nějací to aktivisti. Mě asi nebudou mít úplně rádi tady, že jedu. Tady vzpomínky ještě na minulou projišťku. Ty mám tam věc, já tam vědu. Ty pičo.
pičo. Ty vole. To je víc vody než minule. A já musím rovně, kámo, nebo na couvačku jsem v hajzlu. Uši! Já musím, ty vole, jet. Já tady normálně plavu. No kámo. Nemůže mi spadnout řetěz na couvačku. Nemůže. Nemůže kámo, jestli mi spadne řetěz. Lidi. No to ne. Ty král. Tebe tady dobrá ledovka. Tak to jsem jako nečekal tolik vody v tom potoku teda. Aha, chápu. Nicméně já na to nejsem úplně dobře s benzínem, takže... Kam vážně tady najedu do ty zasraný klády, který jsem se chtěl právě vyhnout. No hoši, jako. Aha. To jsem jako docela nepotušil. Tyhle, to je dobrý, tyhle, to mě zajímalo, když se to tady udělalo, takovýhle let. Ty vole, tady... Chodil, vole, celý nějaký kus ledu. No, jako hoši. Ale já bych to rád ještě přejel tam na tu druhou stranu. Kouknu se, jak jsem na tom s benzínem. Kouknu se. No dobře, tak radši jedu zpátky. Jakože to se... Hodně nepotušil tady i ten jako tu hloubku. Jestli tam spadnu já. Tak to bude ultimátní. Ježi. Kurva, fix. Kam jsem se to? Zase. Ty vole, že dost. Hoši. Hoši. Zastavím, ty vole. Jsem jako hodně nepobral.
mám toho za krkem, tu vodu, no prdé, vole. To zali to za krkoši. To je nepříjemný velice. No do hajzlu. Ty vole, ještě jsem tam dal, vole, tuningovej filtr, který je tak o, řekněme, o 3 cm zvedlej nahoru, takže jako určitě to tomu pomůže, jako aby se tam nedostala ta voda oproti tomu horiku. Ne, ne, jestli se propadnu. Dobrý, ty vole, kurva, jsem pojem odpadl. Jo, hruši, doufám, že se to natáčí, ty vole. Jestli ne, tak budu smutný. Wow! Krv! No jakože, hoši. Jestli mi dojde benzín, tak to bude ultimátní. Takže ultimátní. Ty vole, už mám mokroj na prdeli, vole. Všude tam, kde jsem nechtěl být mokrej, nebo od bahna, tak jsem mokrej a od bahna. A vy taky asi, co? Tyve, doufám, že jestli jste měli zacákanou obrazovku, že to nebylo nějak dlouho. A že jestli, takže bylo aspoň vidět dobře. No kámo, všude mokro. Jsem úplně mokrej. Všude jsem úplně mokrej. Úplně mokrej. To měla být nevinná projížďka, kde jsem chtěl ukázat jenom to, vole, tady na tom místě, jak jsem ukazoval, že na těch bobech, vole, jak jsem jel, pardon. A ty vole, nakonec jsem celý úplně mokrý. Úplně mokrý. Mám to zkusit? Ty krávo, ne. Ne, hoši, však tady není. Za prvý mi teče voda z rukávu. Za druhý
Jsem tady. Právě. Zajel. Do největšího kámu. Do největší kámo potopy. Co jsem jako mohl. Ty vole, ještě, že jsem ty vole se třeba nerozjel. Nejel jsem. No, tak to jsem jakože neviděl. Kur. No, jak to tady vytáhnu, kur. Já nemám slov, ty vole. Jsem, ty vole, teď normálně, ty vole, nemám slov, jako. Sedačka off. No ty vole, ještě že jsem fakt jel pomalu a nezajel jsem do toho, ty. Hej, ale tak to mi řekni, že je tady takovej, ty vole, já jsem úplně zahučel. Do hajzlu, tady je prostě. Už vím, jak se bude jmenovat tohle video. Tohle video se mělo, nevím, jmenovat nebo obsahově být úplně, úplně jiný, než je teď, ty vole. Ty vole. Kurva, to je úplně, kurva, to nemůže být takhle pod vodou. Sire ta nova. Kámo. Jo, pojď. Jo, to je ono. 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 Hoš, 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 ty vole, ještěže, je ty vole pátek a nikdo tady teď ty vole není v těch posraných chatkách, ještěže. Jsem úplně, úplně mokrý. Úplně vyřízen. Jsem vyřízen. Ty vole. Můžu říct, že to jsem opravdu nečekal. Jakože. Čekal jsem všechno. Že bude roztátej sníh. Že budu třeba odbahna kvůli tomu, že budou někde louže, tak třeba budu mokrej, jo.
jakože přední brzda brzdí docela dobře. Hoši, mám to zkoušet vůbec. Pojď. Hoši, jakože, zdar.